Nebudu ho teď vyrušovat, jistě má své práce dost. Jak jste říkal, že by se dala ulovit sadrie, kapitáne? S háčkem na lanku ulovte na kus masa či ořechu menší rybku. Na tu pak chyťte sadrii. Hoďte na sadrii síť, než ji vytáhnete na palubu. V Xaragu budeme za pár dní. Měl byste to stihnout. Zas tak jednoduché to ale nebude. Děkuji. Dobrý den, příteli. Vidím, že si užíváš... Dobrý den, pane. Máte pravdu, chvilka odpočinku nezaškodí. Mý jméno je Jastyr. Zdravím tě, Abiruhu. To jste vy. Promiňte, nevšiml jsem si vás, byl jsem zabranej do práce. Je něco, co pro vás můžu udělat? Můžu se tě zeptat, Abiduhu, co to pořád přežvikuješ? To víte, že můžete. Uzený krabí maso, naprostá lahůdka. Sice hodně lidí říká, že smrdí jak mrtvola, ale kdyby ho ochutnali. Víš, docela bych tě chtěl poprosit o kousek. Potřeboval bych ho jako návnadu. A koho s tím chcete ulovit? To by mě docela zajímalo. Pokud vím, kapitán se toho štítí a zbytek posádky mě pro smrad vyhodil spod palubí, že musím spát venku. No, tak to musí být opravdu síla. Ale ne, potřeboval bych ho jako návnadu na rybu. Zajímavý. No, pokud jsou mezi rybama labužníci, mohlo by to fungovat. Bohužel vás ale musím zklamat. Mám poslední kousek a ten si šetřím. Víte, při práci musím furt něco žvejkat, jinak jsem nervózní a neudělám vůbec nic. Až dorazíme do přístavu, koupím si další a rád se s váma rozdělím. A kdybych ti přinesl jiné jídlo? No, když se to bude dát žvejkat. To můžu zaručit. V tom případě maso bude vaše, pane. Nevíš, kde bych tady na lodi mohl sehnat síť? Oho, není nic lepšího, než si natáhnout síť mezi dva stěžně a zavěsit se do ní na čerstvém vzduchu. Plavba pak příjemně ubíhá. To máte dobrý nápad? Ne, špatně si mě pochopil. Potřebuji rybářskou síť. Kapitán mi poradil, že bych s ní mohl ulovit sadrii. Zamotá se do ní svými ostny. Vidíte, výborný nápad. Nikdy mě nenapadlo něco takového. No asi proto jsem obyčejný námořník a ne kapitán téhle lodi. Síť bych vám mohl udělat, ale potřeboval bych asi 20 loktů provazu. Provaz by se dal na této lodi sehnat. Hned ti ho přinesu. No, pomoct by vám s tím mohl Jastyr. Ten se stará o plachty a lanový. Doufám, že si poslední kus masa šetříš. Buďte si jistý, pane, čeká jen na vás. Jakmile mi jen přinesete náhradu. Máte už lano, pane? Bez něj vám síť neupletu. Bohužel, ještě ne. Díky za rozhovor, Abiduhu. Ještě si popovídáme později. V pořádku, pane. Až budete chtít, najdete mě tady. Rozhodně nemám v úmyslu opouštět loď. Tak se na to podíváme. Doufám, že jsem se nenamáhal nadarmo.
Velmi kamarádský chlapík. Dobrý den, příteli. Vidím, že si užíváš chvíli volna během plavby. Dobrý den, pane.